Dobrý den. Právě skončilo utkání fotbalové národní ligy mezi týmy Fotbalový klub Varnsdorf a SK Dynamo České Budějovice. Utkání skončilo v poměru 3-2 pro domácí tým a já už mezi námi vítám trenéry obou celků. Nejprve tedy představím trenéra hostujícího celku, kterým je pan Pavel Švantner, dobrý den, a trenéra domácího týmu, kterým je pan Roman Skuhravý, dobrý den. Tak začnu u vás, pane Švantnere. Skončilo tady utkání 3-2, jaké jsou vaše dojmy? Tak jaký jsou dojmy? Hned po utkání prostě je to obrovské zklamání, že my jsme do utkání vstoupili velice dobře, byli jsme aktivnější než domácí. Domácí nám nabídli vlastně po chybě velikou příležitost, když jsme postupovali sami na bránu. Bohužel jsme ty dvě šance, které jsme měli na začátku stanovenou a neproměnili a domácí nám dali lekci z produktivity, kdy vlastně poprvé, když byli u naší brány, tak prostě nám dali gól. Pak se dostali na 2-0, nám se podařilo do kabiny snížit Honzou Šimákem, který dneska si myslím, že byl jeden z nejlepších hráčů na hřišti, který domácím dělal problémy. O poločase jsme si řekli, že prostě budeme furt chtít hrát tak, jak jsme hráli, aby jsme byli aktivní, i když musím říct, že domácí z začátku druhé půly hráli aktivně, dobře kombinovali, drželi balón, ale my jsme se pak dostali do hry. Když se nám podařilo konečně vyrovnat a zápas směřoval k tomu, že se rozdělíme prostě po bodu, tak jsme udělali prostě hrubou chybu, kdy jsme dokázali přerušit protiútok a asi i tím, že máme ten mladý manšaft, tak prostě dlouhý balón, který měl Řezáč hrát z jedný, tak tam propadl a domácí šťastně vyhráli a nezbývá nic jim, než pogratulovat ke 3 bodům. Já vám děkuju. Dříve než se zeptám ještě pana Skuhravého, tak připomenu, že utkání sledovalo 610 diváků. A teď už tedy vy, vaše dojmy, pane Skuhravý. Já plně souhlasím s Davidem Horejšem v tom, jakým způsobem se ten zápas vyvíjel. Samozřejmě oba dva týmy byly v podobné situaci. Myslím si, že jsme nevstoupili špatně do zápasu, ale soupeř prostě svou kvalitou a naší pobídkou, chybou se dostal do 2 šancí, nás fantasticky podržel brankář. Potom jsme nádherně vyřešili breakové situace, na které jsme se připravovali, protože jsme věděli, že tam mají Budějky problém. Stav 2-0, potkává nás to neustále. Trošičku jsme vypadli ze hry a samozřejmě rozdílový hráč tohoto utkání, Honza Šimák, kdy jsme mu sežrali naznačení střely a trefil neuvěřitelnou střelu 2-1. Musím říct, že kluci do druhého poločasu vstoupili výborně z toho důvodu, že jsme zlepšili organizaci hry a soupeř si nevypracoval žádnou šanci a my jsme paradoxně v situaci, kdy zase uděláme naivní standardní situaci, ale i přesto máme vypadený balón v naší moci a špatně dohraná situace po přetaženém míči. 2-2. Já si cením na tom, že kluci prostě servali a to, jestli to bylo se štěstím. Já jsem přesvědčený, že to bylo prostě Láďou Martanem, který tam šel jako by tam nešel jen tak nějaký hráč a s klidem to proměnil. A my jsme ty body potřebovali a mě v této chvíli až tolik nezajímá to, jakým způsobem jsme toho dosáhli, ale že jsme toho dosáhli, protože jsem přesvědčený, že tato výhra je zlomová a ještě takováhle výhra v 90. minutě, kdy si proto ty kluci došli, pro nás je to hrozně cenný a my se budeme rvát dál, nám se vyzdravují teď hráči a konečně budeme mít nějakou konkurenci a bude to jenom ke prospěchu věci, takže já beru 3 body, na který jsme čekali 10 kol a to, jaká tady je atmosféra, že nikdo nepanikařil, ty kluci to měli těžký, toho já si nesmírně vážím a děkuju za to klubu i realizačnímu týmu, protože s tím jsem se ještě jako trenér ani hráč nesetkal. Díky. Takže tedy závěrem FK Varnsdorf a SK Dynamo České Budějovice 3-2. Vám, pane trenére, hodně štěstí a šťastnou cestu. A vám samozřejmě velká gratulace. Děkuju.
Thank you.